Ty krásu lidi, dneska mě přijde, že mám úplně totál nejvíc aktivní den, co jsem za poslední dobu měl. A to jsem byl jen dneska ráno pryč a teďko jsem si řekl, že konečně bych mohl něco natočit. Prostě mám takový divný pocit. Čau, jsem Šprýka a dneska je Šprýko, lidi, to, co jsem říkal na začátku, nemá nic společného s tím, co budeme dneska hrát. Protože dneska si společně zahráme hru, která se jmenuje Stone Miner. Tato hra je taková napodobenina, nebo jen těžko říct si náhodou to, co jsem hrál na Robloxu, nebyla náhodou napodobenina tohodle. Nicméně je to úplně totálně strašně podobná hra, jako je teď komunitářko strašně oblíbená hra na Robloxu, i já jsem tomu strašně propadnul a to je právě taky jedno a to samý, a to konkrétně ten Stone Miner. O co v té hře jde? Jde v podstatě o to, že vy máte takovýhle prostě krásný jakoby nákladák, který má před sebou takovouhle krásnou točící se radlici a na té radlici máte prostě takovýhle nějaký takovýhle jako čupky, který jako by právě jsou nějaký jako drtiče kamenů. No a naším úkolem je právě vždycky nejvíc nadrtit právě jako by ten kámen, který máte tady přímo před sebou. A vždycky jako by stačí, když ten jako by kámen takhle zničíte a rovnou, ještě mám něco, nějaký booster beru, rovnou vlastně můžete prostě pokračovat dál, naplníte si prostě baťoch a vždycky to prodáte. A je fakt super, že tady dostáváte takovýhle booster, který vlastně dostáváte i na Robloxu, což je fakt jako paráda. A jako vypadá to prostě super. Mě teda ten styl strašně baví. Kámo, unlimited mám teďko nějakých 30 sekund a můžu prostě toho brát kolik chci, no tak to je paráda. Takže jakoby dneska si zahráme tuto jako hru, která vypadá, že asi nejspíš jakoby, jak to říct, počátkem toho, co by jako fakt jako nejvíc na tom bavilo na tom Robloxu. Pokud vám bavili kolik, tak chtěl byste třeba pokračování, kdybych prostě teď nějak třeba víc upgradeoval a podobně, tak samozřejmě hoďte like, jako vždycky. No a jdem se o to prostě nějak instantně vrhnout. Ještě koukám, že 20 sekund budu mít jakoby neomezený baťoch, takže normálně úplně pohodička, kámo, já budu mít peněz jak svině. To je šílený. Já budu mít takových peněz teďko tady po tomhle tom, co jsem teďko tady nabírám. To je fakt šílený. Já jako zírám, že hned na začátek jsem dostal takovýhle boosty. To je jako nečekaný. Kámo, 2341, no tak to je šílený. Pojďme se teda vrhnout sem, pojďme to teda kompletně všechno prodat a jsem zvědavý, kolik dostanu. 3100, ok, no, není problém, 3140, to je pěkný. By the way, potom, jak budeme pokračovat dál, tak tady budete mít samozřejmě takovouhle nějakou továrnu na odemčení, nevím, co to je. Pak tady bude shop a pet shop, což bude hodně super. Prostě strašně mi to připomíná právě tu Robloxovou minihru. A já jsem fakt jako tý Robloxový minihře úplně totálně jako fakt propadnul. Na féra. Strašně jsem jí propadnul, bylo to fakt šílený a jako je to prostě strašně jako dobrá hra, já nevím, taková jako chillová. Nic, já to nebudu zdržovat, já se samozřejmě to ještě dá vrhnout. Pojďme se na teda první upgradečky za 200, takže raz, dva, tři, to už je za 600, pozor, takže nesmím tolik utrácet, protože já bych právě jako spíš radši si vzal tady nějaký třeba, jo, hele, track kapacity, to bych si možná ještě vzal. Ještě mám peníze, no hele, tady mám dokonce speed, tak ten taky beru, dobře, takže máme na upgradeno, no a já bych vypadá to tak, že teď o tom v této hře vlastně naším cílem bude, abychom vlastně zničili celý ten ostrov. Když ho zničíme, tak potom asi budeme pokračovat na nějaký jiný a budeme potom mít jako z toho jako nějaký jako vyšší peníze, bych očekával. Prostě takový ten klasický v uvozovkách simulátor, ale jakoby tady v této hře je to dělaný trošičku jako jinak. No ale vůbec mi to nevadí, mě to teda musím se říct, že vyhovuje a jsem celkem zvědavý, jaký potom jakoby budou nějaký ty další kamery v těch dalších lokacích. Tam to by mě jako fakt zajímalo. Musím říct, že jsem fakt zvědavý, jaký to tam bude a několik prostě budeme dostávat zase více peněz. Vypadá to, že jsem teda kompletně to tady celý vymajnoval a můžu se teda vrátit zpátky. Vidíte i sami nahoře, že vlastně tam ty hvězdičky máme kompletně vyplněný. No a můžeme to jít teda prodat. Já jsem fakt zvědavý, tady mám, koukám dole, že i něco, že booster recharge, tam se mi vždycky ukázalo. Takže tady máme mapu, takže pojďme se na tom mrknout. Oh, že se odemkla nová mapa, nebo nová lokace, no to je cool, protože zároveň si máme něco za ty hvězdičky, počkej, já investuju a mě se jako odemyká něco na těch, díky za ty hvězdičky, no tak to je dobrý, to je zajímavý, že za ty hvězdy se vám tady odemyká nějaký ostrov úplně kompletně, zajímavý, no nicméně, my jsme teda se dostali na nový ostrov, vidíš, že level 2 a můžeme teda se podívat, co tady jako budeme moc dělat dál. No, já si teda samozřejmě upgradeu zase ten grinder, dáme teda asi tohoto, jasně, a tam máme víc těch spajků a bude to lepší. Pojďme se pát na tu faktorku, jo, koukám level 6, jasně, takže na levelu 6 se nám odemkne tohle, na levelu 5 se nám odemkne tohle a tenhle ten shop
To se mi odemkne levelu trojce. OK, takže každý další level, co teďko tady potom budeme mít, tak bychom měli něco vždycky dostat, což je fakt super. By the way, vidíte tady tuhle tu káru, tady tenhle ten minecart, tak vlastně já si to můžu za dáčo teďko tady vzít a vlastně on za mě bude prodávat určitý věci, které já mu tam vždycky dovezu, což je úplně totálně super. Jako nečekal bych, že to tady bude už takhle jako brzo, protože třeba na Robloxu právě, tam to máte jakoby až za jako nějaký třetí level nebo něco takového. Hlavně se tam bude vykáte za ty, za diamanty, což je taky docela jakože zajímavý. No, OK, v pohodě, já jsem si tady udělal takovýhle krásný jako výbuch. A pojďme to tady teda nějak jako teda dodrtit. No má to tady, vymajnujeme kompletně všechno, koukám, že teda jako tady teda ty, ne že diamanty, ale ty emeraldy zelený, tak jsou docela těžký na vymajnování, což už je docela dost teda velká škoda, protože my potřebujeme teda upgradeovat pořádně. Hlavně nejvíc budeme pořádně upgradeovat teda asi ten náš, no ten drill, jednoduše, no. Ten budeme asi ho muset hodně ještě upgradeovat, abychom teda jako tady projížděli jak po másle. Na chviličku bych měl mít možná teda první hvězdičku, koukám. Což bude velmi dobré, by the way, teďko se docela divím, že na začátku jsme měli úplně totálně na pohodu jako furt nějaký upgradeíčky tady. A teďko ty upgradey mi to říká, že buď si to kup, kámo, za ty emeraldy zelený, nebo co to tam je nahoře, a nebo to prostě vem přes reklamu, což já reklamy pouštět nebudu. To je fakt jako úžasný, jako když to bylo zadarmo, tak jsem to bral, to neříkám, ale teďko když je to teda ne, že zadarmo, no, tak je to teda takém jako otravný, když se to tady furt neustále teda jako ukazuje, no. Škoda, že se takovýhle věci nedají prodávat, to by bylo možná jako daleko lepší, si myslím. A tak, hele, s tím asi nic neudělám. Já teda vymajnu asi kompletně všechno červený, protože to jako vidíte sami, že jako nám nedělá žádný problém. Jo, a tady prostě úplně v pohodě tím projedu. Takže projedeme asi vším červeným, ať máme teda červenou úplně totálně z krku, a pak asi půjdu upgradeovat teda ten drill, abychom teda jako dostali nějaký teda upgradeíček a mohli už konečně tady jezdit normálně v tom zeleným, jo, a já v to doufám, že to bude v pohodě, protože jestli ne, tak jsme opět tady v řití a jako dopadne to fakt blbě. No, hele, koukám, že mám ještě 400 teda na nákladu, ale já to jdu teda teďku mu to prodat. Šup, pojď to tam. A uvidíme, co se bude dít, jestli teda budu moc hodně upgradeovat nebo ne. Ježiš, ale my se budeme klidový věci, hele. Vlastně increase size of spikes, to je fajn. Možná bychom mohli dát i tohleto. A increase rotation taky můžeme upgradeovat, to je za 800, ale to už je dost. Tak, hele, tady máme 30 power, tak pojďme toto zvýšit, máme teďko 40 power a teď dáme, tam máme 45 power. OK, ještě mám 600, můžu ještě investovat? Můžu investovat. OK, to je fajn. Tak teď jsem zvědavý, jestli to teda bude lepší nebo nebude, já spíš očekávám, no ale jo, kámo, to docela čumy, teď jako jedeme docela jako rychle. To já jsem teda docela dost jako dobře překvapený, nebo milé překvapený se říká, že jo. Já jsem fakt milé překvapený, už jen z toho důvodu, že jsem očekával, že teda to nebude tak velký jako upgrade. Protože třeba v tom Robloxu, kde jsem to vždycky jako hrál, tak tam to bylo dělaný tím stylem, že jste museli hodně, ale opravdu hodně upgradeovat, aby se vůbec nějaký ten posun tam jako ukázal. Protože tam se vám furt neustále ty rudy jako dodělávaly, doplňovaly, tak tam to dávalo logiku, že prostě musíte vždycky jakoby hodně tam toho minovat, no ale tady nemusíte, jo, což je opravdu super, takže vypadá to dobře, mně se tohoto fakt strašně líbí, nechci žádný zase další emerald, děkuju, koukám, že se mi tady zrovna odemkl nějaký unlimited, zase jsem na, kámo, sorry, ale ne, jo, nebudu chtít ten tvůj unlimited, hele, máme teda všechno a já teda ještě prodám tohleto, nějaký 200, tak to tam necháme dovést, no a půjdeme na nový ostrov, protože tady už máme evidentně hotovo. Super, ale pojďme se ještě podívat na tu naší lokaci. Tady bude teda další za 3 hvězdičky. OK, fajn. Už mám další hvězdy, takže zase se musíme vrátit zpátky. Pojďme ale na další ostrov. Tam jsem hodně zvědavý, jak vůbec celkově jako bude vypadat, jaký bude mít tvar.
jo, ok, takovýhle přesývací hodiny mě přijde. A odemknul se nám shop, což je super. Podle mě shop, jo, take a take, ok, můžem používat tady nějakou zmrzlinovou čepici. V tom shopu předpokládám, že budou věci, ano, za tyhle ty emeraldy. Koukám, že vlastně za určitý počet těch emeraldů vy si potom můžete koupit prostě vzhled na ten váš nákladňák, což je docela fajn. Možná i na ten válec, co máte před sebou, ale to bych spíš pochyboval. Nicméně i hráče si můžete upravovat pomocí nějaký hetek nebo vaší vléčku, což je taky docela fajn, si myslím. No ale já si jdu upgradeovat ještě teda náš teda bagr, bagříček. Dáme to do, hele, one spike, to bych možná mohl dát a tohleto. A teď už mám peníze, takže dáme maximálně teda tohleto. Hele, už to vypadá daleko lépe, víc ospajkováno bych řekl. Fajn, jako musím říct, že čuštá, no teď to vlastně nevidíte, jo, sorry. Ale vypadá to velmi dobře, by the way, teď se vám to teda odemkne jenom za, no jasně. Já to úplně totálně věděl, že teďko budu muset investovat prostě ty moje našetřený emeraldíky, co mám tam nahoře. To jsou zmetci, to je hrozný. Teda jako přiznám se lidi, tady už je to teda opravdu jakože těžký grind. Protože vy jako, sice jsem se teďko vzal teda jako upgrade přímo na baťoch, ale teda nepřijde mi, že by se mi teda vůbec nějak upgradeoval, že by jako tam byl nějaký posun, vůbec mi to tak nepřijde. A zvlášť teda jako všechny ty částky za to, kolik si chcete něco koupit, kámo, to jsou takový dardy, to normálně jako čumím, a podle mě i v tom Robloxu to takhle drahý teda jako nebylo. Takže tam to bude docela jako zajímavý, jo, dynamit můžeme použít, to je fajn. A jako jsem docela zvědavý, jak dlouho mi tohleto bude trvat, kámo. Fakt mi to bude podle mě trvat docela dlouho, hele. Next level unlocked. Jakýž vlastně pravda, že my nemusíme všechny ty tři hvězdičky dělat, ale i tak by mi to dávalo logiku, že bych je měl asi dělat, jako no a tak to je jako asi jedno, no. OK, tak já teda tady dodělám nějakou část, asi si půjdu teda něco upgradeovat, konečně, protože doposavat jsme prej na to neměli peníze, což bylo velmi jako takový, no divný, no. A jo, jdu se vrátit teda zpátky. Nejvíc mi dostává jaký to vysoko, kámo, prostě já si pamatuju v Robloxu, že třeba tu tisícovku jako věcí, tak to bylo fakt jako kousek jenom, jo, nebo to tak obří. Protože si vemte, že potom tady máte lokace, že těch lokací je fakt jako hodně a budete to mít třeba 20 tisíc, ale to bude prostě ještě úplně někde v hajzlu, jo, to je takový hrozně šílený. Tak či tak, já bych teda měl udělat asi nějakou další věc, viděl bych to teda asi na tu kapacitu, to by bylo asi nejlepší. Ještě tady je, co máme, nemůžu, počkej, Wheels 2, je takhle, jakože si můžu mezi tím překlikávat, jasně. Mám ještě tisícovku, tak ne, to si nechám. Jo, tu tisícovku 190, to si necháme, protože ty peníze jsou tady fakt vzácný a radši to investuju spíš do toho baťohu, nebo radši do nějaký tý věcičky na tu moji drtičku, jak jsem to měl popsat, jo, prostě. Dáme to ještě tady na tohohle. Hele, super, mám teda 2250, takže bych to teda investoval asi nejspíš teda, no nemůžu. Ah, tak to úplně není za prd. Tak to neinvestujeme do ničeho a půjdeme radši do jiného světa, jo. Já jsem strašně zvědavý, co se mi teďko odemkne. Schválně, travel, ano, jak ten svět bude vypadat. Sice jsem to nevykopal kompletně všechno, ale pro mě je důležité to, že tam mám teda aspoň tu jednu hvězdičku a úplně to stačí. Nicméně, odemknul se mi teda pet shop, level 5, ne, level 4 tady žádná teda není. Bych chtěl říct, jsem se ještě od level 4. Kurňa, já jsem se těšil na to, že uvidím tyhle ty věci ještě. Koukám, že tady dokonce jsou takovýhle věci, takovýhle obří kameny, který vím, že i v tom Robloxu jsou. Vy to můžete vymajnovat. A vlastně, když to vymajnujete, tak z toho získáte buď právě jakoby ten gem, anebo úplně totálně něco jiného. Což jsou docela dost velký jako bohatý věci, tyhle ty gemy, ty přímo co mám, ale ty, co tam jsou potom dál, protože vy je potom právě můžete přidat do té továrny a je to fakt jakože šílený. Fakt jako vyděláte peníze jak svin. Tak doufám, že třeba i tady za tohle to budu dostat více peněz. Pojď, ukaž mi. Počkej, já to musím být vlastně, zapomínám, já už bych jel vždycky normálně dál. OK, 3600, to vůbec není špatný, jo, to není špatný, já bych teda investoval tady do tohohle, za 2,5, mám 1100, to moc jako neinvestuju. Jakože musím říct, že to je hra, kterou bych si spíš asi zahrál na mobilu, ale očekávám, že na mobilu to bude milion reklam, takže to nemá moc jako význam. Ale lidi, napište mi schválně váš pocit z téhletý minihry, protože pokud se vám ta minihra líbí, tak jako napište mi to ještě tak do komentářů, jako já tohoto strašně moc hraju na Robloxu, tam to úplně totálně zbožňuju. Furt tam do toho vychází updaty, což je super.
A myslím si, že na mobilu to hrát asi ještě znova jako asi nebudu, protože na tom Robloxu je to možná lepší. Tak či tak, pokud se i tak video líbilo, hodně lidí samozřejmě like vždycky a my se uvidíme když tak někdy příště. Když tak, něco jiného, no rozumíme si. Zatím, čus.